Dobrý den, milé děti, posaďte se. Je 5. prosince, píšeme rok 2020. A vzhledem k tomu, že letos i v naší mikulášské škole máme distanční výuku, nemůžeme se vidět tváří v tvář. Ale proto, abyste nepřišli o zážitek setkání s čertem, Mikulášem a andělem, připravili jsme pro vás záznam, jaké to bylo, když tato cháska před rokem přišla osobně mezi nás. Dobrý den, milí přátelé. Sešli jsme se tady v divadle Mana, abychom přivítali mezi námi svatého Mikuláše. Svatý Mikuláš, to nebyl jenom patron obchodníků. Obchodníci mu dokonce v Praze postavili 3 kostely, aby se jim obchody dařily, a jeden z nich je tady u nás ve Vršovicích. On byl i patronem námořníků. Námořníci mu nepostavili nic, protože nemáme moře. Ale svatý Mikuláš, to byl především biskup ve starobylém městě Mira. Biskup to je takový nadřízený pana faráře, a tak já jako pan farář vám o něm něco povím, abyste slyšeli a viděli, jak to bylo tento. Doopravdy napsal nám to pan Jan Jakub Ryba. To je ten, no, co on to složil, mám to na jazyku. A už vím. Hej mistře, staň mistře. Znáte? Česká mše vánoční. No a ten pan Ryba, učitel v Rožmitále, napsal kdysi knížku, já jsem si pro vás přečetl včera večer, Radovánky nevinných dítek o Vánocích a oslava svatého Mikuláše. Tak tedy. Zvoní a cinká na zvonek.
dokud svatý Mikuláš do světnice nevstoupí. Dobrý Mikuláš, vítáme do nebes. Ale pozor, za ním sebeř a štrachá, příšerná, strašlivá smrt s kosou. A jdem se přestoji za toho, Já to ani chci říct. Řekni to. Jak to řekni? Začer to. A jak jim nedá být posání perníky, sušené Děláme ješky. To je přeci Mikulášská pochoutka. Znáte děti ješky? To se vezme. Jablíčko. Do jablíčka se napíchají dřívka a každým tím dřívkem se provlékne rozinka, sušené ovoce nebo nějaká dobrůdka. A když nemáme jablíčko, poslouží brambora, jsou taky zdravé. No a celý ten ježek, to je symbol lásky, štědrosti a slunce. A to všetci v zimě potřebujeme. Čert vám nevadí? Ne, vadí. Když se budeme mít rádi, tak nám nic nebude. Aně nás okrání. My chceme Mikuláše. Ano, to jsem rád, že i dnešní děti potřebují a chtějí svatého Mikuláše. Je to tak? Chceme Mikuláše. Chceme. Víte co, děti? Já se jako pan farář s panem Mikulášem znám. Já ho teď mezi nás zavolám. Ale Mikuláš nikdy nechodí sám. On má svůj doprovod. A víte, jak se volá svatý Mikuláš? Tak opakujte po mně. Svatý Mikuláši. Svatý Mikuláši. No bylo to dobré. Ale svatý Mikuláš už je starší pán a on špatně slyší. Tak musíme všichni nahlas, první řada, poslední řada, Balko, Milošek v prezidentské louži, zkrátka všichni, řekneme ještě jednou a nahlas. Svatý thank you.
tady anděl. Čert taky nesmí tady. Mé jméno je... Čert. Když se snažíš chodit, to se mi hodí. A kdo nemá rád, je čertův kamarád. Do bytle s vámi! Takže všem pokoj po celý rok.